Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný čtvrteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. No a v dnešním vysílání vítám po hodně dlouhé době i Jirku Froňka, na kterého jste se v minulých pořadech už dotazovali, kde je. Tak Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Hezký dobrý večer, to by našim posluchačům, samozřejmě živu, nic extra nedělo, ale prostě jako potřeba jsem nějakou pauzičku. No jasný, my jsme teda rádi, že žiješ, jo, my taky všichni žijeme, takže je to dobrý. Vážení a milí posluchači, dnešní pořad je dvouhodinový, takže tak, jak jste zvyklí, v první části našeho pořadu posílejte určitě SMSky 734 807 379 je telefonní číslo do studia Berlín, na který SMSky můžete posílat. No a po přestávce potom v druhé části pořadu se budeme těšit i na vaše telefonáty a já myslím, že Jirka, protože tu dlouho nebyl, tak se na ně bude těšit dvakrát tolik. Tak, já by sem na úvod tohle vysílání uvedl jako jubilejní. Než se k tomu dostanu, tak jenom prosím vás, došlo, určitě jste si všimli, ke změně programu. Dnes měl být na programu pan doktor Jindřich Reichl. O toho nepřijdete. Pan doktor Reichl tady bude ve čtvrtek, myslím, že to je 31. Ano. Ve čtvrtek 31., to znamená za dva týdny, takže musel to z pracovních důvodů narychlo přesunout. Tak, já jdu k tomu jubilejnímu vysílání. Jirko, my jsme vlastně, když jsem začal vysílat na Svobodném rádiu ze studiem Berlín, tak jsem si přibral na ty páteční původní vysílací dny i tebe. A my jsme dva roky hovořili a rozebírali celou agendu 2030 udržitelného rozvoje. Všechny ty Green Dealy, všechny ty gendry, všechen ten multikulturalismus, azyl, přistěhovalectví a podobně, všechno, co pod to spadá, chudnutí samozřejmě, chudnutí, to bude dnešním hlavním tématem, protože my už se chudnutí nevyhneme, to už je víc než jasný. Já řeknu následně proč. Nicméně dva roky jsme o tom hovořili, my jsme i říkali, co přijde, jaké budou ty postupy a všechno se do puntíku naprosto bez chyby samozřejmě naplnilo. Jo, to je úplně evidentní a jasný. Z toho archívu našeho si to může kdokoliv vytáhnout, ty pořady, a přečíst si je. Poslechnout si je. Ale my se budeme bavit o chudobě. Tentokrát o chudobě skutečné, protože my jsme několikrát mnohonásobně krát opakovali, že agenda udržitelného rozvoje se nastartuje v roce 2025. No a nyní přicházejí zprávy, které to naprosto potvrzují. Ono to není v podstatě vůbec nic tak, řekněme, výjimečného, protože je to psáno a je to dáno, že jo, těmi davoskými tvůrci a podobně. Každopádně, jak ty se díváš na to, jo, jenom ve stručnosti, že když člověk takhle o tom hovoří, vlastně, že jo, dva roky na tom pracuje, potom dva roky se tomu tématu věnuje tak nějak střídavě, ale zůstává u toho tématu, a pak ti řekne člověk, který tě poslouchá, který si tě pouští pravidelně, má rád pana doktora Reichla, má rád Okamuru, má rád paní Majerovou,
stotožňuje se s těmi, řekněme, volebními programy, alespoň s těmi průsečíky těchto uskupení, a pak ti den po volbách řekne, že to na jistotu radši hodil Babišovi. Co ty na to? No tak v podstatě tady platí to takový sousloví, že před volbama mají všichni stejnou startovací čáru. Jo. Já jsem teda jako celoživotně přesvědčený o tom, že by každý neměl volit podle toho, kdo má šanci a nemá šanci, protože tu šanci mají v podstatě v uvozovkách všichni stejnou, i když víme, že v reálu to funguje naprosto jinak, ale já bych se asi nedovolil jako vybírat mezi tím, kdo se tam dostane a koho určitě volit nebudu, protože se tam nedostane. Jo, já si spíš vybírám intuitivně, pakliže to nevyjde, nebo hold bude ten zisk daleko menší, tak v podstatě pro mě je to jakoby zpráva, že třeba společnost na to není připravená, nebo rozhodli se jinak a tak dále, ale já svůj jakoby vlastní v podstatě jakoby názor nebo nějaký ideál, tak pomocí toho hlasu prosadím. Jo, tak jako tak. Jo, to, že hold, bohužel, jakoby většina společnosti to nechce, no tak s tím já nic neudělám. Jo. Jestli většina společnosti opravdu potřebuje to, aby měla drahý energie, aby vláda jo, nebo vůbec politici jako tunelovali stát, aby prostě hospodařili tak, jak hospodaří, aby jim zakázali třeba auta na spalovací motory, nebo aby měli potraviny druhý, třetí, čtvrtý jakosti. Jo, pokud to většina společnosti bohužel chce, tak s tím já jakoby jako jedinec nebo nás, nějaká skupina jedinců, v podstatě nic neuděláme. Jo. A jsme nuceni v tom vlaku jet s nima. Jo. A ten vlak, jak víme, tak prostě se řídí několik let už jedním tím směrem, který úplně třeba pro mě není optimální, není ani ideální. Jo, ale bohužel, no, to je síla a zároveň i největší bolest demokracie, tohleto, přesně. Jirko, já jsem tady teďkon narazil na jméno Andreje Babiše a my, když jsme spolu hovořili před vysíláním, tak ty jsi mě upozornil na takovou jednu strašně zajímavou věc, která se týká pana Babiše a ČEZu. Já bych tě poprosil, kdybys to trošku rozvedl. Takhle, já jsem ti říkal, že jsem viděl nějaký video ze záznamu, kde teda Andrej Babiš mluvil v pořadu, myslím, nejsem si úplně jistý, jestli to bylo u Moravce nebo u koho. A on tam jakoby vyčítal vládě, proč nevykoupí ČEZ a tak dále, jo. A házel tam nějakýma ciframa, jo. Neříkám, že ty cifry nebyly úplně podložený, ale když se koukneme třeba na rok 22, tak tam vyrobil ČES na dividendách cca 80 miliard korun a za rok 23, tak to bylo nějakých 35. Teď se očekává, že to bude zase 40. Jo. Je dost zvláštní, že tam byl takovej skok, jo, obrovský, dolů. Jo, ale všichni víme, proč ten skok byl, protože my jsme se o tom, jestli před rokem, před dvouma bavili, že stát v podstatě pomocí té váleční daně a tady těch všech sektorových daní, jak tomu říkají, tak chtějí vychudit i tyhle ty firmy nejdůležitější, strategický. Jo, takže nejenom, že tunelujou tady roky ČES úspěšně, krátí ho v podstatě tím, že mu seberou veškerý peníze na vývoj a na projekci a na placení a prostě na všechno, tak jako stát tuhletu zlatou slepičku, tak se o ní moc jako krásně nestará. Občas do ní kopne, jo, hlavně ji drží pod krkem, aby snášela ty zlatý vajíčka a v podstatě jakoby nic jí za to nedává. Jo, a to je problém. A Andrej tam začal vyprávět něco v tom smyslu, že jako proč stát jako ten ČES jako nevykoupí, když ty peníze jako z něj mají, jo, ale moje otázka zní úplně jinak, jako proč si Andrej teda nevykoupil ty ČES, když byl ještě čas a dalo se to ještě za nějaký rozumný peníze,
Jo? Takže tady někdo, jakoby řekněme, staví know-how, který už roky i my rozebíráme na rádiu. On o tom moc dobře věděl a teď jenom toho politicky využívá, zneužívá, nevím, jak bych to nazval. Jo, oni, nebo Andrej v podstatě s Péťou si moc nemají co vyčítat. Jo? Jo, protože opravdu ty kroky, jak za vlády ANO, tak za současné vlády, tak nebyly dobrý, nebyly optimální a opravdu, pokud se nechtějí dělit ze státního podniku, ze soukromým sektorem, no tak samozřejmě už ho vykoupit dávno měli. Tady vůbec se nehraje na to, jestli Evropská unie to chce, nechce, jestli to schválí, neschválí. Já si myslím, že do toho vůbec nikomu nic není. Jo, na to, aby si prostě stát suverénní mohl udělat v podstatě v uvozovkách takový státní podnik. Jo, ale pak je zase otázka, kdo ho bude řídit. Jestli zase úžasňácká vláda najde nějakého hochštaplera, viz třeba bývalý ministr Ministerstva pro místní rozvoj, jo, Adam Bartoš, víme samozřejmě všichni, co udělali, notabene já přicházím do styku s portálem stavebníka každý den, takže vím, o čem mluvím. Je to prostě naprosto něco neuvěřitelného a něco strašného, takže když stát bude řídit státní podnik, tak on nemůže řídit kdejaký blbec, který se k tomu v podstatě přimotá, stejně tak jako od Pirátů, jo, ten jejich slavný předseda, protože když jsem se na to pak zblízka v podstatě díval, tak program, jo, tohodle webového rozhraní portálu stavebníka, tak je na úrovni nějakého e-shopu za pár desítek tisíc korun. Jo, on víc v podstatě neumí, než jenom vyplňovat formuláře, nějaký čísílka a posílat to do na stavební úřad. Jo, to není vůbec nic složitýho, ale v Čechách prostě vidíme, že když stát něco nějakým způsobem vede, tak místo desítek tisíc korun to stojí desítek miliard korun a výsledek v podstatě je naprosto strašný, katastrofální. Za ty peníze to vůbec nemá hodnotu, ani zlomek, jo, ani Já setinu. jenom, Takže. promiň, já jenom posluchačům připomenu, že ten projekt spolknul 2 miliardy korun z peněz daňových poplatníků, tedy z peněz všech, i co poslouchají teď naše vysílání. Ty peníze skončily úplně vniveč, nenávratně pryč, to je jako kdybyste vzali prostě 2 miliardy a spláchli je do toalety. Dnešní zprávy z médií hovoří o tom, že samozřejmě všechny dotčené strany tak požadují, aby se ten software provedl úplně od začátku, aby se to, co se za pana Bartoše vlastně za ty 2 miliardy promrhaných peněz udělalo, tak aby se to prostě, aby se to stoplo, zrušilo. Je to logické, protože nefunkční systém je samozřejmě katastrofou jak pro úředníky, tak pro obce, tak prostě pro všechny dotčené strany. Já se nedivím, že všichni požadují vlastně začít jakože od začátku používat úplně vlastně nový jiný software. Nicméně mě tady chybí jedna věc. Mně tady chybí ta zodpovědnost těch politiků. Jo, protože 2 miliardy, to není milion, to nejsou 2 miliony. 2 miliardy, to už je pořádný ranec peněz, který hodně bolí. A tohleto, podle mýho názoru, o čemž jsem teda přesvědčený, tak tohle fiasko mělo stát hlavu nejen pana Bartoše, ale celé Fialovy vlády. Protože premiér je zodpovědný za svoje ministry a premiér si tohle měl pohlídat. Takže to jenom, aby jsem teda trošku nastínil tu situaci z trošku jiného úhlu pohledu. A
No, ale jo, s tím Hmm. ČEZem v podstatě to funguje podobně. Jo, vem Hmm. si, že opravdu on, ten ČEZ vygeneruje 35 miliard, jo, z toho 25 si cucne stát někam, my nevíme kam. Ty peníze v podstatě jakoby zmizí někde, v nějakém jakoby klobouku kouzelníka, jo, premiéra. A kdo ale ten ČEZ v podstatě živí? Kdo ten ČEZ dotuje? Kdo do toho ČEZu posílá peníze? No tak my, samozřejmě jako spotřebitelé. Jo, jako každý z nás, kdo má doma elektřinu, což si myslím, že má drtivá většina domácností, tak v podstatě my z těch peněz za ty drahé energie, tak nevidíme žádný výsledek. A to je ten problém. Jo? Tady se politici baví o tom vykoupit, nevykoupit. To se baví prostě roky, to už vykoupit mohli dávno. Jo? Andrej přišel s tím, že za pár let na vyplacených dividendách mohli vyplatit ty minoritní akcionáře, což je samozřejmě pravda. Jo? Ono to taky i jako logický je, jo? Ale vidíme, že oni teprve teď po XX letech objevili nějakou heuréku, kterou už dávno prostě měli na očích, jo. Takže z toho jsem trošku smutný. Jo. Stejně tak samozřejmě ano, jako z fungování toho ministerstva pro místní rozvoj, protože to prostě je naprostá katastrofa. Jo. Přitom stačilo málo. Ono, kdyby ty vývojáři obešli stavební úřady, kdyby se jich zeptali, co potřebují, jak to má vypadat, obešli si pár stavebníků a nějakým způsobem ten systém vyladili, tak funguje. Akorát, že tohle nikdo neudělal. Tady prostě někdo bez zkušeností od stolu něco vyrobí. Ono to jako jakž takž funguje, běží, ale prostě nejsou schopní, nejsou flexibilní vůbec tam nic dodělávat, předělávat. Jo? A samozřejmě tahle ta varianta, jakože zrušit, smazat a zadat nový výběrový řízení, tak bude zase druhej v podstatě jakoby možná tunel, protože ani po druhý to nemusí být. A pak bude co? Pak bude třetí ministr, ten řekne, no tak uděláme to na potřetí, do třetice to snad vyjde. Jo, to prostě takhle se nedá dělat. A samozřejmě každý zaměstnanec tak má odpovědnost ze své pozice. Ale jak jsi říkal, tak tady těch lidí se to vůbec netýká. A to je prostě katastrofa. Tady prostě někdo rozhazuje miliardy. Nebudu se bavit o tom, jestli něco z toho má, nemá, protože asi jako za úsměv to nikdo ty tendry neví. Takže je to prostě katastrofální stav. Já u té energetiky ještě zůstanu a navážu na zprávu ze včerejška, protože já jenom, ne, já takhle, já nejdřív doplním, jo. Evropská unie nám laskavě dovolila dostavbu jaderné elektrárny v Dukovanech, ale za podmínky, že elektrika půjde přes lipskou burzu, opět, nepřekvapivě. Takže Němci v podstatě budou dál odebírat naši elektřinu v podstatě za nic, za ty spotové ceny. A my si tady teda budeme dostavovat elektrárny, což je dobrý, jako jo, nic proti tomu, akorát ta výnosnost, nebo řekněme ta návratovost, nepůjde ze zahraničí, ale všecko to zaplatí právě opět lidi tady v České republice, protože samozřejmě díky lipské burze mají ty obrovsky vysoké ceny energií. Takže, nebo nejenom kvůli ní, ale i zejména kvůli ní. Takže to jenom, a Tak proč tomu, no počkej, ale proč tomu tak je, Jirko? Víš, proč tomu tak je? No on protože, nikdo jiný to ani nemůže stavět, protože ČEZ na to peníze nemá. no jo, Jo, ale to, co si stát nechává vyplácet, tak bohužel jako to tam nezůstane. Takže to, že to musí zaplatit stát, tak je poměrně dost jako logická záležitost. No. No, ale víš, proč musíme to hnát takhle přes tu lipskou burzu a proč nám to musel laskavě teda ten Brusel
dovolovat, jestli si můžeme stavět nebo nemůžeme. No je to úplně jednoduchý, protože jsme podepsali Lisabonskou smlouvu, já už jsem to tu myslím taky říkal, a jako jeden z mála členských států Evropské unie jsme si v otázce energetiky nevyjednali před podpisem Lisabonské smlouvy právě z toho výjimku. Takže my v této republice nemáme ten problém Fialu, nebo ten problém jenom dnešní vlády. My tady v republice máme dlouhotrvající problém a to je ten, že politicky tady je strašně málo schopných lidí. My tady nemáme schopný politik. Víš, co řekl Masaryk Čapkovi? Masaryk Čapkovi kdysi dávno, tedy před válkou, když se spolu sešli na Čapkovo zahradě, tak mu řekl, že no my Češi, my si vládnout neumíme. My se mezi sebou hádáme, my se mezi sebou nedokážeme dohodnout, my nemáme jasnou vizi. A on měl v tomhle tom samozřejmě obrovskou pravdu, protože v tom, řekněme, národním myšlení, tak se od té doby vůbec nic nezměnilo. Prošli jsme protektorátem, jako Československo, že? Prošli jsme 40 lety toho socialismu a teď tady máme 30 let demokracii a stejně je to furt jedno a to samý. Prostě furt pořád jedno a to samý. A já jsem našel jeden klíčový prvek, proč tomu tak je. My totiž tady v České republice žijeme v naprostém odtržení od okolní reality. My tady žijeme v naprostém informačním vákuu. Jo, to se dotýkám tedy samozřejmě zpravodajství a médií, protože nikde na světě, ani v těch nejautoritářštějších státech na světě, nemají tak strašný zpravodajství jako u nás. Jako je u nás. Bohužel. Tady se říká, buď to jenom půlka, to, co se hodí, anebo se to neříká vůbec, což je ještě horší. A lidi se na to asi zvykli, asi jim to nějak moc nevadí, protože ono je to pohodlnější a dokud se tohleto nezmění, tak se tady nezmění ten přístup lidí i k té politice jako takový vůbec. Ale o tom já jsem nechtěl mluvit, já se vrátím zpátky k té energetice a k tomu, jak budeme padat od příštího roku do chudoby. Protože představ si, že Ukrajina dostane teď od Evropské unie 760 milionů euro a to na opravu a na stavbu plynových a uhelných elektráren. Samozřejmě, že to jde i z našich peněz, protože my jsme plátci jako Česká republika do unijního rozpočtu, takže i z našich peněz jdou tyto peníze na Ukrajinu. A je to odargumentováno tím, že Rusové samozřejmě zcela logicky tedy, když bombardují na Ukrajinu, tak bombardují tu energetickou infrastrukturu, rozvodné sítě a podobně, tak, aby oslabili, že jo, toho protivníka. A tím, že Ukrajina teďkon vyrábí o téměř polovinu míň elektřiny pro vlastní potřeby, tedy pro potřeby domácností, tak tu elektřinu potřebuje v podstatě získat jiným způsobem. To buď to tou dostavbou těch plynových uhelných elektráren nebo opravou a od roku 2022 je
Ukrajina i připojená k elektrické síti Evropské unie. A já tady to trošku s tebou chci rozebrat, jo? Protože 760 milionů eur je další neuvěřitelný balík peněz. My se tady bavíme, my když sledujeme ty zprávy z Unie, tak ty zprávy hovoří o neuvěřitelných peněz, množství peněz, to jsou biliony na české koruny, biliony, co jdou tamhle na Ukrajinu, tamhle do Afriky, tamhle někam jinam. A u nás se pořád hovoří, jak tady nejsou peníze na školství, jak tady nejsou peníze na zdravotnictví a podobně a na infrastrukturu, jako silnice v České republice, jsou horší jak v Africe. Jo, já jsem v Africe byl, tam mají úplně vyladěné silnice oproti tomu, co je tady. To je prostě katastrofa v 21. století. Já se divím, že se lidi za tohleto nestydí, jo, a teď nemám na mysli jenom politiky, ale vůbec jako celou společnost. Jako to je prostě neuvěřitelný. Nicméně, když roky čteme, jak se takovýhle obrovský částky, který my platíme nebo spolufinancujeme, jak se posílají do někam, z čeho vlastně ten stát, potažmo ty daňoví poplatníci, nemají žádnou návratnost. Já jenom čekám, kdy toho lidi začnou mít dost. Takže za prvý mi řekni, Jirko, já jsem o tom mluvil včera teda tady s panem Ivanem Davidem. Plynový a uhelný elektrárny na Ukrajině. Unie posílá peníze na jejich stavbu, dostavbu a nebo rekonstrukci. Jo? Já chápu a samozřejmě já bych podpořil taky stát, kde by hrozilo, že při minus 20 by umírali lidi, že by tam umrzávali, tak bych jim taky pomohl. Jo? Ale mně nejde o kritiku toho, že se teďko někomu pomáhá. Mně jde o kritiku toho, že na jedné straně my tady jedeme Green Dealy, my tady jedeme zelenou politiku, která nám tvrdí, jak strašně špatný je uhlí, jak strašně špatný jsou uhelné elektrárny, jak plynové elektrárny tu mají být jenom do nějakého roku 2030 a pak tu nemají být vůbec. A na straně druhý, našim sousedům, téměř sousedům, protože to je jenom přes Slovensko, tak se tady posílají takový obrovský na české koruny miliardy na výstavbu právě těch strašně škodlivých uhelných a plynových elektráren. To takhle přece tu planetu před tou klimatickou katastrofou ale nezachráníme. No já si myslím právě taky, jako že když to v podstatě jakoby uzavřou u nás, a otevřou o kousek dál, protože samozřejmě z hlediska velikosti, jo, země koule, tak prostě jakoby mezi třeba Prahou a Kyjevem, tak jako není zas až taková vzdálenost. Jo, takže jako divím se tomu, trošku mi to přijde schizofrení, no, jo, že prostě uhasím někde oheň, abych ho hned vedle zase jako rozdělal a zapálil. Jo. To mi přijde trošku šílený, ale žijeme v šílený době, ovládají nás šílení lidé, takže bohužel jakoby tyhle ty šílené nápady mě v podstatě vůbec ani nepřekvapujou. Jo. To prostě celý Green Deal jako takovej, tak je hloupost už od začátku. Jo. Já teda nevím, kdo úplně první se tím jako vyznamenal, že jako vyšel na světlo světa a prozradil světu, která tu planetu od toho uhoření, jo, vlastního nějak zachránit. Jo. Ještě před pár lety se mluvilo o době ledový. Dneska teda všichni už tady jako pomalu začínáme samospálat asi, nebo nevím, jak bych to řekl, jako samo se zapalovat. Jo. Takže přijde mi to ujetý. Jo. Samozřejmě, že mi přijde hodně špatný vtip rozesílat takovýhle množství peněz v podstatě sousedním státům na okraji, co na okraji, za hranicí Evropské unie.
Jo, takže tady nám spíš jakoby dopředu někdo v podstatě se snaží naznačit to, že Ukrajina vzhledem tomu, že tam nainvestujeme tolik peněz, tak přece ty hranice Evropské unie musíme rozšířit o tu Ukrajinu. Stejně tak, jako se teď hovoří poslední době o tom, že Ukrajina bude členem NATO, jo, což ten jejich hlavní tajemník, Rute, jo, ten dneska to vyšlo ve Rutte. zprávách, ano. Ano, Rutte, to je taky takový, já vím, že on byl jako horlivý zastánce Ukrajiny už v podstatě od začátku toho konfliktu, takže to, že v podstatě zvolili, v uvozovkách zvolili jeho a že má takový postoj, tak mě taky nepřekvapuje. Takže ono možná se stane to, že to prostě půjde ráz na ráz, že řeknou ano, uvítáme novýho člena tady NATO, který je teda ve válečném stavu, ale nevadí, můžeme mu udělat výjimku. Jo, to je prostě něco neuvěřitelného a něco, co prostě za normálních předpokladů prostě nejde. Jo, stejně tak jako nejde, aby soudce mohl dělat někdo, kdo je ve výkonu trestu. Jo, ale nevadí, my mu udělíme výjimku a ve věznici v Naborech, tak prostě bude soudit třeba rodinný případy. Jo, to prostě je něco jako tak nepředstavitelného a tak šíleného, že opravdu tady se nám to zhmotňuje každým dnem jako do reality. Jo, my jsme se furt bavili, jako bude, nebude, jak to dopadne, ale my vidíme, že prostě jakoby ten vývoj a ten postup opravdu směřuje k tomu, aby se Ukrajina stala nejenom členem Evropské unie, ale samozřejmě i NATO. Jo, pak teda Zelenský tady někde vypráví a v podstatě vydírá svět, dejte nám atomovky, nebo nás vemte do NATO, vemte nás do Evropské unie, nebo další. Američani můžou odejít z Evropy, my převezmeme americké základny a ukrajinská armáda jako bude tady v podstatě opečovávat Evropu. Jo, prostě kam jsme se to dostali. Aby jsme vůbec uvažovali a vůbec jednali s někým takovým, kdo prostě řekne, že po Evropě rozmístí svoji armádu. A myslím, že tohle to už tady párkrát bylo. Jo, naposledy tady byla, že jo, sovětská armáda. Jo, 40 let prostě tady v podstatě měla nějaký základny, nějakým způsobem tady fungovala, ale já si myslím, že to není nic jakoby normálního a myslím si, že v tomhletom století jsem nečekal, že něco takového se vůbec bude řešit a že vůbec někdo bude s takovým bláznem, který tohle nabízí říkat. To je jako kdyby jsme se vrátili, já nevím, plácnu do roku 1939, jo, a přišlo odvedle z Německa vlastně nabídka ochrany, jo, a Češi by všichni řekli, jo, jasně, úplně v pohodě, pojďte, obsaďte to tady, udělejte si tady vojenský základny, ovládejte to tady a když my se náhodou zbouříme nebo se nám něco nebude líbit, tak nás můžete postřílet, to je v pohodě. Jo, tak takhle my se bavíme po těch všech historických zkušenostech o tom, že něco takového by se mělo dít. Jo, to prostě není vůbec normální. Jo, a jak jsi říkal, jo, média o tom neinformují dostatečně. Anebo informují o tom tak, aby těm lidem to vůbec nedošlo, o čem se tady bavíme. Jo, prostě to je jenom nějaká manipulační technika, nebo já nevím, jak bych to nazval. Jo, s vlastníma jako čtenářema a posluchačema. Protože opravdu tady se směřuje k někam, k něčemu. A já si myslím, že lidé by měli jako vědět, co to jako ve finále pak tohle to znamená. Jo, protože pokud země ve válečném stavu bude členem NATO, tak přece NATO jako členské státy tohodle uskupení, tak v podstatě musí zasáhnout a musí bránit toho svýho v podstatě spojence, který ho tam má. Jo, tak to pak přece tohle rovná se logicky v podstatě třetí světová válka. Zapojení několik států do nějakého sporu. Jakože, ne, že bychom v tom už nebyli zapojení. Samozřejmě, že jsme, dodáváme tam techniku, dodáváme tam peníze, dodáváme tam prostě zbraně, Bůh ví, co tam všechno se jako dodává, o čem
v podstatě my ani nevíme, jo, ale jsme jakoby zatím skrytý, jo, jako šedý sponzoři války. Ale tady by to bylo už oficiálně. Tady by opravdu tohleto jako nastalo. Jo, nic jiného přece nemůže nastat. Jo, stejně tak jako když Ukrajina vstoupí do Evropské unie, tak ano, Schengen, to znamená žádný povolení, žádný pasy, volný pohyb, peněz, zboží, lidí, společná hranice a tak dále, by v podstatě jakoby neexistovala. Jo, byla by to jedna z vnějších zemí. A zase při útoku na jednoho člena Evropské unie, no tak přece ta Evropská unie se musí za toho svýho člena, který ho někdo fackuje, se postavit a jít mu pomoc a jít ho bránit. Takže pro nás by to znamenalo ještě víc sypat, ještě víc se do toho zapojovat a ještě víc přidělat starosti vlastním občanům. Nic víc prostě tady se nejede. A ať si média to pojmenovávají jak chtějí, tak tohle je prostě realita a logický vývoj, protože jinak to bejt nemůže. No, já jsem dneska a teď zklamu asi hodně posluchačů. Já jsem dneska celý odpoledne listoval na webových stránkách, oficiálních webových stránkách BRICSu. A byl jsem v některých věcech překvapen v tom, o čem jsem se tam dočetl. Trošku smutno mi bylo z toho, když jsem se tam dočetl, že BRICS je společenství států, které jsou založené na tom, na čem měla původně být založená Evropská unie, to znamená na spolupráci suverénních států. V Evropské unii už to není dávno pravda. Nicméně se tam uvádí, že ty státy mají suverénní politiky, nikdo nikomu do ničeho nezasahuje, respektujou se ty státy vzájemně, ale oni si pomáhají mezi sebou, a to zejména tedy obchodně a ekonomicky. Proto ten BRICS taky letí nahoru. Tady v Evropské unii se dělá přesný opak. Co jsem se tam ale dočetl dále, tak o dedolarizaci a těchto záležitostech jsme už hovořili, to tam všechno stojí. Nicméně tam stojí i skutečnost, že BRICS nechce měnit světové, řekněme, světové uspořádání a světová pravidla. BRICS chce v těch nastavených pravidlech v podstatě hrát vůdčí roli. A to vůči samozřejmě Západu, kde ale pozor, se s Evropou jaksi moc nepočítá. Vzhledem k tomu, že teď nás čekají nadcházející volby, prezidentské volby v USA, které budou hrát v té globální politice zásadní roli, tak jsem znepokojen zprávou, kterou jsem teď našel na několika zahraničních serverech a v podstatě i na Seznamu o tom psali, když byl Zelenský u Trumpa, tak Trumpovi tedy řekl, že chce buď to do NATO, anebo že chce atomové bomby na svém území jako pojistku. Trump mu tedy nějak řekl, že to je nějak, že respektuje ho, nebo nevím, to je jedno, to není důležitý. Každopádně Trump trošku změnil nebo otočil tu rétoriku, co se týče toho ukončení konfliktu
právě na Ukrajině, toho rychlého ukončení. A já začínám mít vzhledem k tomu politickému vývoji takové obavy, které už mám tady pár let. A to takový, že zkrátka dobře Evropa bude obětována, protože BRICS a Spojené státy tak se samozřejmě dohodnou, tak jako se v minulosti vždycky dohodli. A Evropská unie spadne na kolena. Proč? Mluví o tom i zde na rádiu právě různí analytici a hosté, které tady ve vysílání máme. Protože Evropská unie svým eurem, které je stejně tak umělé, jako je dolar, tak je Americe a dolaru velkou konkurencí. A tím, že BRICS tlačí na dedolarizaci a od příštího roku na ní zatlačejí ještě velice silněji a velice razantněji, tak Evropa se stane velkým rizikem právě i pro Spojené státy. Ať tam vyhraje volby, kdo tam vyhraje. A já považuji Trumpa za dobrého politika, protože on dělá to, co dobrý politik dělat má. On hájí zájmy své vlastní země. Já jsem tady jeden čas strašně nadával na tureckého prezidenta Erdogana, ale on je také správný politik, protože on taktéž hájí zájmy své země. V podstatě toto dělá i Putin v Rusku. Toto dělá každý normální politik, který má všech pět pohromadě. Jediný, kdo toto nedělá, tak je Evropská unie, Brusel a členské státy, tedy většina z nich. Nepočítám do toho například Maďarsko, které samozřejmě má v čele Orbána, který jako jeden z mála politiků v Evropské unii má těch všech pět pohromadě. Nás od příštího roku čeká obrovský zdražení i potravin, a to díky zelené politice. Upozornila na to paní Večeřová, jak se ta organizace jmenuje, ale je to nějaký sdružení potravinářů. Automobilky končí, protože už se ozvala i Škodovka, opět s křížkem po funuse, tak jako vždycky, musíme být ve všem poslední v těchto otázkách palčivých, tak i v tomto jsme poslední, takže Škodovka se taky ozvala, že elektromobily za prvý nikdo nechce, za druhý, že nebudou mít peníze na inovace a podobně, taky kvůli Green Dealu a Euro 7. No a takhle, když to půjde dál, protože my jsme teď teprve na začátku, teď tu agendu udržitelného rozvoje od ledna spouštějí naplno, my jsme teprve na začátku a už teď pociťujeme ty drastické dopady a ono to ještě ani pořádně nezačlo. Já se opravdu velice obávám toho, že my se tady staneme ne kolonii, ale naprosto třetím světem, protože tam spějeme. Jirko, jak se tomuhle tomu dá zabránit a co by se muselo stát, aby se Evropa vlastně změnila ten, protože ona ještě není na kolenou, ale aby změnila ten kurz a vyšvihla se jako mezi ty hlavní globální hráče politický.
No, pokud chce být někdo hráč, tak musí mít nějakou úroveň. A pakliže máme tady vlády, jo, složený v podstatě z nějakých submisivních lidí, jo, a ty vlády a státy v podstatě fungují jenom submisivně, tak samozřejmě třeba taková osobnost v uvozovkách Trumpa, jo, nechci říkat, že to je nějaký bůh nebo že to je nějaký super člověk, ale rozhodně, když si vezmu do jedné ruky Trumpa, do druhé ruky si vezmu Péťu našeho, tak já myslím, že každý soudný člověk rozezná okamžitě ten rozdíl, jo, kdy v podstatě Trump se bude někde hádat, já nevím co, demonstrovat, cokoliv dělat, jo, tak náš Péťa bude sedět za stolem a zapisovat si poznámky, když mu bude někdo nějaký nímant v Evropské unii nadávat, jo, což už jsme viděli a zažili, což je naprosto neuvěřitelný, ale vidíme, jo, prostě jakou máme reprezentaci, no tak takový vývoj v podstatě i máme, jo, pakliže máme submisivní vládu, která pouze přijímá nějaký rozkazy, nechá si v podstatě manipulovat, nechá si cokoliv dělat, co si určí druhá strana, no tak pak nemůžeme očekávat, že to bude fungovat jinak. Takže to si myslím, že je první věc a jako asi ta základní, která by rozhodně mohla změnit pozici Evropy. Pakliže by to nebyly samostatně státy, tak by taková teda osobnost nebo takový osobnosti měli teda řídit Evropskou unii. Ale vidíme, že prostě bohužel jako poturčenec horšího Turka jsou ještě snad možná ještě daleko horší. Já chápu, že tam mají hodně spousty práce, hodně debatování v Evropském parlamentu a vůbec v komisi a v této ty. Ale jako pro ně není opravdu klíčový jakoby řešení nebo práce pracovat jako v zájmu Evropy jako celku, jo? Nebo Evropské unie, když už teda. Jo? Oni se tady budou hádat o tom, jestli auta budou na baterky nebo na benzín, jestli budeme mít uhelnou elektrárnu nebo plynovou nebo vůbec vlastně žádnou, jo, jestli budeme žít v bytech a v domech, anebo ve stanech, anebo na stromech. Jo. To prostě oni řeší tyhle ty věci, které jsou naprosto pro normálního běžného člověka, jako jsem já, ty a kdokoliv třeba v našem okolí, tak jsou naprosto neuchopitelný. Jo, my nedokážeme v podstatě pochopit to, co oni dělají. Jo, buď to jsou tak geniální a my tak hloupí, a nebo je to naopak. Nebo je to naopak. Že opravdu jakoby v té vládě sedí ty největší nýmandi, submisivní otroci a v podstatě lidé bez nějaký vůbec inteligence přirozený. Takže tohle si myslím opravdu, že je ten hlavní krok. Samozřejmě víme, jak to funguje. Jo, vždycky mocnosti nebo nějaký soustátí čehosi, tak vždycky si v podstatě porovnávají mezi sebou, soupeří o nějakou nadvládu. Jo, je to prostě nějaký znak imperialismu, ať si každý říká, co si říká, tak opravdu tohleto existuje. Jo. Můžeme to vidět v Rusku, kde prostě nějaký ten vztah k tomu ruskému imperialismu mají, v Americe naprosto, naprosto jasný. Jo. Prostě America first. Jo. A co má Evropa? Vůbec nic. Oni řeknou, no, my jsme tak jako uprostřed světa. No, my nevíme vlastně, co si se sebou počít. Jo, my tady máme elektrárny, ale my je vlastně nechceme. A máme tady uhlí, ale my ho vlastně nepotřebujeme. No, co budeme dělat? No, tak budeme kupovat, nevím, auta s baterkama z Číny. Jo, tak prostě už jenom tohleto základní srovnání, jo, kde, jak, kdo vládne, tak prosto jasná odpověď. Jo, tady se musí změnit opravdu systém vlády.
jo, a když ne systém, tak vláda jako taková, protože tímhletím stylem, tak v podstatě z Evropy se stane nějaký třetí svět. A v podstatě naplní se zase ten plán té agendy 2030 o tom, že by životní úroveň všech lidí se měla v podstatě jakoby srovnat. Jo. Pozor, tam se mluví o tom, že se má srovnat životní úroveň Evropanů s Afričanama. Jo. No, to tam se o zbytku světa vůbec nemluví, tam se nemluví o Rusku, tam se nemluví o USA, jo, tam se mluví o Evropě a Africe. No jasně, tak, já jsem to chtěl jakoby právě v té druhé větě dokončit, jo. Jo, že právě opravdu, že se tady nebavíme o světě jako o nějakým globálním vyrovnání, jo, to jsou jenom hezký slova, protože reální vyrovnání by bylo opravdu jenom tak maximálně mezi nějakou chudou Asií, její teda částí, jo, Afrikou a Evropou, to je jediný asi srovnání, který srovnat lze, protože opravdu jakoby nevěřím tomu, že Amerika by si sáhla v podstatě na to, jako že by řekla, no tak my se teda nějakým způsobem uskromníme a tak dále. Když vidíme ten vývoj ve světě, kdo se jak uskromňuje, tady jediný i pitomci na této planetě. Jo, tady půl miliardová Evropa, tak v podstatě se rozhodne zachránit svět tím, že si podříznou větev, na který sedí. Jo, to je prostě něco neuvěřitelného, protože když se člověk podívá do Asie, do Afriky, do Ameriky, do Jižní Ameriky, to je úplně jedno kam, tak v podstatě tam nikdo tuhletu agendu opravdu nebere tak vážně, jako tady v Evropě. A tady jsou schopní opravdu si podříznout tu větev sami pod sebou. Jo, ale to nikde jinde není. Ne. Jo, já bych řekl, že Evropa je v tomhle opravdu unikátní. Jedna moderátorka nebo redaktorka České televize, tak já už nevím, na koho to vyjela ostře v nějaký debatě s argumentem, že ten Green Deal, že ho plní i Indie, protože do roku 2030 bude mít jenom elektrobusy, jo, autobusy na baterky. Tahleta hloupá pseudonovinářka, ale vůbec nechápe, že Indie jako jeden z největších znečišťovatelů vlastně životního prostředí, tak má úplně jiný problémy. Oni tam nemají, Indie je obrovská a tuším, že už počtem obyvatel předstihla dokonce i Čínu samotnou. Takže tam mají obrovský problémy s odpadem a likvidací odpadů, že tam prostě se odpadky válí téměř všude, vozí to do moře, prostě recyklace tam neexistuje a to nikdo neřeší, jo? Ale hlavně, že tam budou například Němci nebo já nevím kdo, jiní západní výrobci, tak, že tam budou vyvážet autobusy na baterky. No to strašně planetě pomůže, opravdu. To je přesně to, co planeta Země v tuhle chvíli potřebuje, aby Indie měla autobusy na baterky, jo? A že se miliony tun odpadu vlastně odhazují do moře, že se tam tvoří ty plastové ostrovy, nebo ono se tomu říká taky odpadové ostrovy, no tak to už paní moderátorka nebo redaktorka České televize nezmíní. To je něco strašného. Ale ty jsi mluvil o Fialovi, Péťa Fiala. No a Péťa Fiala, ty jsi řekl, že on je, jak jsi to řekl, prosím tě, připomeň mi to. No, velice submisivní. Submisivní, ano, submisivní, no, ano. Velice, ano, velice ano. Podajný, jako ano. Velice, řekněme, trocký. On je v podstatě tak poddajný, že z jeho hlavy nevyjde nic, kromě toho, co mu někdo předepíše. To je jasný. Dokazujou to i poslední události, o kterých se s tebou chci bavit.
protože my máme tady turbulentní politické, turbulentní situace ohledně migrace. Jo, já jsem o tom včera taky mluvil, ale tohle je hlavně i téma pro tebe, kdy se naprosto osvědčil Petr Fiala jako absolutní submisiv, a to z toho důvodu, že dneska Die Welt, že jo, všichni víme, že to jsou největší zpravodajský server nebo jeden z největších v Německu. Server Die Welt navštíví denně, jenom aby měli posluchači představu, tak zhruba každý desátý člověk, který v Německu žije, to znamená 8 milionů lidí. Ty ostatní servery jsou trošku méně navštěvované. Tak zveřejnil tiskovou konferenci, na které mluvil Olaf Scholz, německý kancléř. A on totiž to proběhl summit Evropské unie, na kterém se členské státy přou o to, jaká opatření je potřeba zavést, aby se dostala ta migrační situace pod kontrolu. Jo? Oni se zase přou. Jedná se tady o určitý změny v tom migračním paktu Evropské unie. Jsou tam dva body hlavní, jeden z těch bodů tak jsou ta záchytná centra mimo EU. Druhým bodem samozřejmě jsou kvóty, povinné kvóty na přerozdělování migrantů. No a další to opatření, o které se v podstatě přou, tak je ochrana vnějších hranic. Jo? Tady samozřejmě tohleto Brusel, Evropská komise, naprosto odmítá a zamítá, protože si přece nebude zavírat ty volné cesty politickým neziskovkám do Evropské unie. A tady Péťa Fiala ukázal se opět jako totální subinka, protože Péťa tady jel tu migraci podle toho, že jo, už schváleného paktu migračního Evropské unie, nevadily mu kvóty přerozdělovací, nevadily mu tam ty pokuty a podobně. A najednou přijel Donald Tusk a promluvil s Péťou minulý týden právě i na téma týkající se migrace a Péťa najednou mluví úplně stejně, jako mluví Donald Tusk. A dokonce mluví úplně stejně, jako mluví Olaf Scholz. Tudíž, že je potřeba teda zrychlit ty azylové řízení na těch vnějších hranicích a podobně. Je to politika, která je u nás naprosto typická. Já tady nechci se nikoho dotknout, ale já tady opravdu jediný rozdíl jsem viděl za poslední dekády, když byl ve vedení vlády Andrej Babiš. On ano, v době covidu tam byl úplně submisivně pod tlakem nebo pod vlivem Německa, to je jasný, ale přece jenom v té zahraniční politice částečně ještě v dalších věcech, tak nějaký věci si tam prosazoval on s Macronem, Babiš s Macronem prosadili například jadernou energii jako zelenou energii. Jo? Tohle udělal Babiš a Macron. Tohle neudělal nikdo jiný.
Pokud by to neudělali, tak jsme dneska už bez jaderných elektráren po celé Evropské unii. Takže tady jsem viděl trošičku takovej jako závan vlastního nějakého uvažování politického, ale jak vidíme, tak bohužel spousta lidí tady v té republice tak stále žije v tom, že se musíme furt k někomu připojovat a s někým neustále souhlasit a někomu lézt neustále, jak se říká česky, do zadku, protože potom teprve jsme ti správní světáci. Jirko, my máme 8. hodinu, dáme si teďkon hudební přestávku a já bych byl rád, vážení a milí posluchači, kdybyste se do dnešní diskuze zapojili i vy. Od 8:45 máme samozřejmě zapnutý studiový telefon na čísle 734 807 379, takže posílejte SMSky a volejte. Volejte, řekněte, co si o té situaci myslíte třeba vy. Nás zajímají nejenom vaše dotazy, ale i vaše názory, takže vám dáme prostor a budeme se těšit za 15 minut s vámi naslyšenou. Vážení a milí posluchači, přestávka nám pomalu končí. Tak, teď už skončila. Já vás opět vítám v druhé polovině dnešního povídání s Jirkou Froňkem, kterého opět zdravím ve vysílání. Jirko, dobrý večer, ještě jednou slyšíme se. Ahoj, slyšíme. Tak, já jenom zopakuju telefonní číslo do studia. 734 807 379. 734 807 379. Máme dneska hodně posluchačů, tak já se těším, že se zapojí i do naší konverzace. Vážení a milí posluchači, můžete od této chvíle i volat. A já navážu na to, o čem jsme se bavili v té první části. Od ledna tedy, jak jsem říkal, tak se zvednou ceny potravin. Ono to nebude jediné zvýšení kvůli Green Dealu. Oni se budou zvedat i ceny samozřejmě pohonných hmot, čímž se ještě více zvýší ceny úplně všeho. Budeme, v podstatě se nastartuje nebo začne ta pravá agenda toho takzvaně udržitelného rozvoje. Takže se všichni budeme držet a budeme se rozvíjet. Tak, to bylo trošičku, aby to nebylo dnes nastrovit, aby to nebylo dneska tak depresivní, ale já jsem o přestávce tak přemýšlel a dospěl jsem k jednomu závěru. Já počítám s tím, už podle tedy těch zkušeností z předchozích let, protože my přece jenom ty situace a tu politiku sledujeme hodně dlouho se tomu věnujeme, tak já počítám s tím, že i řekněme taková ta největší část veřejnosti, která je otupělá, těmi zprávami pouze z mainstreamu a tím, co jí kdo naservíruje, takže i ta začne být více než nervózní, protože samozřejmě ty dopady budou celoplošné a budou úplně na všechny. A já počítám s tím, že budou ne nepokoje, ale že lidi vyrazí do ulic, že budou protesty. Budou protesty, budou protestní akce a nebude to úplně jaksi klidné nebo klidové období. Já bych si velice přál, a já se na to budu ptát právě i doktora Reichla, 31. Já bych si velice přál, aby se
ta skutečná politická opozice, mezi kterou řadím právě zejména u nás v České republice Trikoloru, pro a hlavně SPD, tak aby se na toto připravila. Tak a my tady máme telefon, já jsem moc rád, dobrý večer, vítejte ve... A počkat, tak teď, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, teď Tomáš Zjistče, já no, jsem si Tomáši. Zapnul teda před 8 hodinou, takže nevím, o čem jste přesně povídali, ale já mě hodně naštvalo, myslím, jestli, nevím, jestli jste o tomhle mluvili teda, mě hodně naštvalo to zálohování petflašek, jo, protože nejenom teda to, jo, a i jako bych řekl, ne jako, ale doopravdy, názory lidí, kteří toho zastávají. Jo. Že třeba mluvil jsem s jednou paní a ta říká, aspoň se uleví těm na těch třídících linkách, jo, že tam budou mít třídit. A že vlastně jejich obec vlastně to má s nějakou společností uzavřený a že prostě to vozí někam pryč a docela i tu společnost nebudu jmenovat, ale není to tak důležitý, ale prostě mě to tak přišlo, že jí jako, že jí nemá moc ráda, nebo prostě zhadlo, že prostě jí pomluvila trošičku tím svým slovy. A když jsem se potom na ty společnost díval, jo, že takhle, co to přinese vlastně do jejich obce, že to vlastně sveze ta společnost, že to odvezou někam pryč a že vlastně to nepřivese to obci vůbec žádný peníze. A když jsem se potom podíval na akcionáře té společnosti, no, tak to je společnost asi ze 117 obcí složená společnost a zrovna ten akcionář je i ta obec, kterou ona pochází. Jo. Takže vlastně, že se ta obec vlastně rozhoduje, co s tím odpadem budou dělat částečně, jo? Že to je vlastně třeba malá obec, ale je to akcionář té společnosti. Ty lidi vůbec neví vlastně o co jde, jo? Že vlastně oni říkají úplně jako protismyslný věci, jo? Že vlastně to pomůže té obci, že to bude vlastně dělat jiná společnost, ale přitom vlastně ta obec je akcionářem té společnosti, která už to dneska odváží, kde se dobře třídí, jo. Sám pan minister za životní prostředí přiznal, že vlastně už dneska máme tak dokonalý třídění plastů, že už bychom do toho roku dokázali ty plasty vytřídit, jo, na tu, že bychom mohli dostat výjimku, že se to nemusí zálohovat, ale že jenom vlastně jde o ty plechovky. A já když jsem to procházel, jak vlastně by vlastně ta plechovka, když by se u nás tady nějakým způsobem vybrala jako s tou zálohou, tak vlastně jak by musela jít, tak ta by vlastně musela jít, teda musel by člověk si koupit, musel by jít domů, teďko nějakou neporušu, no by to ten čarový kód vlastně vzalo mu a potom by to teprve šlo se šlápnout, ale od té provozovny, kde se to vykoupí, by to vlastně muselo jít do nějaký slévárny. Ale potom, to by ještě mohlo být v České republice, ale pak už to nemáme zařízení, který z toho udělá ten plech, z čeho se může vylisovat ta nová plechovka. Takže to stejně opustí Českou republiku. Stejně to bude lítat tady po Evropské unii. Takže jsou to takové prostě informace, které lidi pořádně ani neví, ale hlavně, že to bude zálohované, že to bude, jo, jakoby toto je cirkulární, nebo jak mi to říkají. Jo, to je ta oběhová ekonomika, o tom tady Jirka Froněk mluvil strašně moc krát a strašně dlouho. Já to zálohování jak těch PET flašek, tak těch plechovek znám moc dobře z Německa, protože tam už se to praktikuje mnoho let. Je to docela dost nepraktický, když člověk táhne plný pytle plechovek a flašek právě do těch Lidlů a podobných Kauflandů a podobných takových řetězců, kde mají ty automaty, protože máte pravdu, vy nemůžete ani tu flašku a ani tu plechovku sešlápnout. Jo? Vy to musíte nechat v tom stavu, aby ona se mohla, buď ta plechovka nebo ta flaška, otáčet a aby to mohlo naskenovat ten kód. No a velice nepříjemný potom je, když samozřejmě Lidl vám bere jenom tyhle ty druhy flašek a Kaufland zase jiný druhy flašek a potom lítáte, jak je lito, pardon za ten výraz, s pytlema
prostě prázdných lahví od obchodu k obchodu a nevím, já to dělám jinak, tím, že jsou ty flašky zálohovány, tak samozřejmě oni mají jeden, řekl bych, takový pozitivní efekt, a to ten, že je sbírají sociálně slabí lidé a bezdomovci a tím si vlastně přivydělávají nějaký peníze. Takže já pokud mám zálohovaný lahve anebo plechovky, tak je nechávám vždycky v pytli někde u kontejnerů a oni si to potom, ti lidé, rozeberou a sami si to potom vlastně vrátí. To je jediný takový pozitivní efekt, který z mýho pohledu to má, a to jenom, co bych k tomu dodal. Právě to mi právě říkala, jak perfektně to funguje v Německu, jo? Že to tam je úplně perfektní, že vlastně ty sociálně slabší lidé to vlastně všechno, co kde někdo pohodí, takže seberou, a že prostě tam je čisto a že to tam je kvůli tomuhle tomu. Ale už zapomněla říct, že vlastně to je taková diskriminace těch sociálně slabých, místo, aby se jim dala nějaká podpora a tak dále. A tady se vlastně bude dávat miliarda korun na provoz toho centra, na ten systém, jo. Vůbec na ten systém, aby fungoval, miliarda korun ročně. A vůbec, a každý rok, a kdyby se třeba to dalo, buď teda na ty třídící linky, kde by vlastně mohly být efektivnější, že by ten plasty, anebo dokonce, že by se to mohlo tam třeba v hlavě, to je tak dělaný, že můžete do plastů hodit i ty plechovky a oni vám to na té třídící lince vytřídí jak ty plechovky, tak ty plasty. Takže vlastně vůbec, jo, že vlastně to třeba mají to takhle, že vlastně oni můžou, to město může zpeněžit ty peníze za ten hliník z těch plechovek. Jo, takže vůbec žádná cesta do obchodu a z obchodu, teda, pardon, z obchodu teda do toho centra není, ale je to vlastně takhle úplně krásně udělaný. Jo, a bude se tady vlastně dělat to, co v Německu sice funguje, ale jak vy říkáte, což mě teda překvapuje, že musíte chodit do více obchodů, tady se furt randuje, že to můžete vlastně koupit, řeknu příklad, třeba v Jihlavě v Kauflandu, ale pak to můžete odvíct a o 30 kilometrů to odevzdat nějaký malý prodejně. Aspoň to tak říkali, že to bude mít ten čárový kód a že vlastně jedno, kde po České republice to koupíte. Tak jestli to teda funguje v Německu tak, že jak je to třeba ohledně vratných flašek teďkom skleněných, že vlastně když neprodávají to pivo, tak vám to nevezmou, tu skleněnou flašku. No. Tak si vlastně musíte strhnout čárový kód, aby ten čárový kód nebyl, jo, že to je ta euroflaška, ta pivní flaška, tak vlastně to, že tam ten čárový kód není, tak on nerozezná, jestli to je toho výrobce nebo toho výrobce, tak vám to vezme tu flašku. Ten třeba Lidl nebo tak to uděláte takový menší podfuk, ale ale tady u tohohle toho to nepůjde, prostě čárový kód nepůjde, takže vedle bude maximálně kontejner, kam se to bude házet, protože nic jiného mě nenapadá, jak oni by to teda... Jo, prosím vás, Tomáši, víte, jak to funguje v Německu? To já vám to vysvětlím, to je úplně jednoduchý. Tam, když přijdete, oni na to většinou mají vyhrazený už takový vlastní vchody vedle hlavního vchodu do té prodejny, třeba Lidl to tak má, tak tam vlezete skrz skleněné dveře do takové místnosti, tam máte 4 tyhle ty automaty, tam pěkně ty flašky a plechovky nahážete, nemusíte to třídit jako zvlášť. No a to, co vám vyplivne, ten automat naspátek, jakože to nebere, protože jste si to tam nekoupil, jo, nebo že to nemají v sortimentu, tak mají tam takový obrovský drátěný koše. No a vy, když se s tím nechcete táhnout třeba do toho Kauflandu, no tak to nahážete do těch drátěných košů a jdete pryč. Jo, takže takhle to funguje.
No, právě to si, právě, že to mi právě říkala, že to tam můžete vlastně hodit, takže vlastně čtyři kačky budou pro jejich kapsy, že to tam nevíc. Já opravdu nevím, jak to tady bude fungovat, ale prostě vidím prostě to špatný, že vlastně tady my už splníme teď už dneska skoro ohledně těch plastů a kvůli plechovkám, které u nás ještě tak moc rozšířený nejsou, ale dalo by se to vyřešit tím způsobem, že by lidi taky pořád ani neví, že ten hliník, já si myslím, že teďka je za 40 korun kilo, takže ty plechovky se dají zpeněžit, že když je budou doma z toho, tak místo, aby šli do Kauflandu, taky se šlapou a prodají si je ne ve sběrným doře, ale v kovošrotu, jo. Takže to právě, že možná, že to ani pořádně lidi nevědí, jo, že za to ještě můžou nějakou kačku dostat, jo. A nebo když třeba v Jihlavě to třeba funguje i tím způsobem, že když tam navštívíte několikrát do roka sběrný dvůr, tak dostanete slevu na popelnici, protože vám to jako odmění vás za to, že třídíte doma a že tam jdete stříděným odpadem do sběrného dvora. Jo? Takže vlastně to vás motivuje ta obec tím způsobem, že prostě když ano, třídíte baterky, jo, teď vám to tam, ono je to tam podle kila, že tam musíte odvíct z toho tříděného odpadu nějaký kilo a pak vám dají, že to neházíte do směsného odpadu. Uh-huh. Takže to jde udělat tak, aby ty lidi byli motivovaní a neházeli to do těch směsných tohohle popelnici, na směsný odpad. Dobře, Tomáši, já mám další telefonát. Jirka se vám k tomu Jirka se vám k tomu vyjádří, ale díky moc za zavolání určitě se budu těšit. Naschledanou. Tak, no, ale telefonát jsme nestihli. Tak Jirko, co k těm zálohovaným petlahvím? On to tady vysvětloval už Vladimír Kapal kdysi a několikrát, jo, on je v tom obrovský zase finanční biznis samozřejmě, na kterém budou vydělávat opět jen a pouze ty korporáty. Já jsem nikdy tyhle ty flašky v Německu, protože jak jsem říkal, tak jsou tam zálohovaný, ani ty plechovky prostě nevracel. Nikdy, protože je to pod mojí, prostě já to cítím tak, že je to pod mojí úroveň. Já jsem to opravdu vždycky dával radši těm sociálně slabým nebo těm bezdomovcům. Tak. Já teda nemám úplně vyhraněný názor, ale když si vzpomenu na svý školní léta na základní škole, což je, nevím, 25 až 30 let, tak v podstatě jakoby systém zálohovaných petflašek už byl. To byly takový ty těžký, mohutný flašky z toho tvrzeného plastu, jak se s nima dalo hodit vozem a oni se vrátili do ruky. Jo, možná si kde kdo na to vzpomene. Jo, ale soudruzi vlastně zjistili, že udělali chybu a že to není tak úplně eko a že to není úplně až tak zajímavý. Proto se to zrušilo, jo. A teď samozřejmě se vracíme zase na začátek o těch 30 let nazpátek, jo, tak jako jsme tady zvyklí v Čechách, jo, a snaží se najít nějaký jakoby náhradní řešení, který bohužel jakoby není. Protože co se s takovou petflaškou vratnou, že jo, stane? Já ji odevzdám, dobře. No ale někdo jim bude muset naložit na kamion, odvíz někam do nějaký v uvozovkách čistírny, kde se tato flaška nějakým způsobem musí ošetřit. Nevěřím tomu, že by to nalejvali do starý použitý flašky, protože leda co tam kdo uchovává, takže asi by to nemuselo dopadnout dobře občas. A vem si jakoby ten fakt, že prostě to bude cestovat kamionem do nějaký čistírny teda, pak kamionem zase do nějaký stáčírny, tam se to stočí a pak to jde zase jakoby do prodeje. To je jako zase jedna, dvě cesty v podstatě navíc, takže zase tak ekologický to nebude a samozřejmě, že na to čištění budou potřebovat minimálně vodu. Takže bude to nějaký zase plýtvání s vodou, což v konečném důsledku nezdraží tu zálohu, protože ta záloha se z toho, nebo takhle, ten to běhání a ten servis kolem té flašky se v podstatě z té zálohy nemůže zaplatit. To znamená, pokud chceme zálohované flašky, ano, tak se musíme ale připravit na to, že ten proces kolem toho čištění těch flašek taky něco bude stát. Jo, takhle ano,
dneska v třídírnách ten plast třídí do takzvaně do mrtě. Jo? Prostě ten následný materiál se použije a pak se zase jakoby stane z toho něco jiného. Jo? Není to zase až takový jakoby problém, není to zase až takový vynález. Jo? Já jsem si nevšiml, že by se všude válely někde PET flašky, teda aspoň v mém okolí si myslím, že žádná není a všechny ty popelnice na různý ty papír, plechovky a tak dále, tak fungujou. Jo, lidé tam ten odpad třídí, jo, a pak jírna na tom jakoby dalším následným prodeji nebo recyklaci, tak asi taky něco vydělává, protože to taky něco jí stojí, jo. Ale nejsem si úplně jistý, jestli tohle to je opravdu krok dopředu. Jo, možná zase po roce, po dvou zjistí, že to bylo zase o dva kroky dozadu a že je potřeba to zase zrušit a zase proběhne nějaký legislativní kolečko, zase to bude stát několik, já nevím, miliard, jo, prostě, jo, mně to přijde jakoby taková, nevím, možná zbytečnost, možná ne, možná se pletu, možná opravdu to má nějaký vyšší smysl, ale já, když to srovnám jakoby z lety předtím, tak si neumím představit, že budu tahat, jo, 6 obrovských flašek z toho tvrzeného plastu. To prostě bude jako... V Německu tahají 6 60-litrových pytlů s flaškama, jo, aby je vraceli lidi. To je tam úplně normální. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, přátelé, tady Pepa ze severu. A zdravíme, Pepo, dlouho jsme se neslyšeli. Ahoj, Zendo, ahoj... Kamaráde, taky jsme se viděli na srazu, teď mi se úplně vypadne, nezlob se. Jirka Froněk. Ano, jo. Jiří. Nevadí. Jiří. Nezlob. Ano. Prosím vás, kluci, zdravím teda posluchače Svobodného rádia. Tady to bylo téma, aby nás, zase dali nikam stranou a řešili jsme takovýhle banality. Tady je válka, jo. Tady prostě... Takhle, kluci, mě mrzí to, celkově mě mrzí, protože my už budeme hrozně moc dlouho tady. A mě mrzí, že nemáme tady u nás v Česku tak statečného europoslance, jako je Luboš Bláha. Jo? Protože vemte si, že on čekal, on byl politikem, běžným politikem nějaký země. Jo? Ale... stal se europoslancem a využil té své pozice a jel dělat mírové jednání do Ruska. Takhle, jediný, co mě těší, že on tam zmínil v tom Rusku hnutí stačilo. Jo? Takže tím pádem SPD mi vypadává ze hry. Jako musím to tak říct, protože SPD mělo dost času se nějak zorientovat a jít si nějakou prostě suverénní cestou, jenže bohužel Tomio je moc korektní. Musíme si to říct na rovinu. Tomio je moc korektní. Jo, i když prostě volíme SPD, jsme byli vždycky a zatím jsme ještě voliči SPD, ale o SPD tam Luboš neřekl ani slovo. Řekl, stačilo. Jo. Že v Europarlamentu jsou nějaký frakci. Takže musíme na to hledět z těch hledisek a opravdu tady se láme chleba, kluci. Jo. Tady už jsme na té hranici, jak jsi Zdeno správně řekl, že teď ani vlastně my nejsme ani na začátku to, co přijde. Jak to říkal, jo? Že teď to jenom tak jakoby začíná pomalinku, ale pak to bude taková rána, že málo kdo si to dokáže představit. Jako, já už jsem dlouho vybavený, jakoby, já mám vodu, já mám tohle, ale nemá si dělat lidé zásoby déle, než třeba na 4, na 5 dní, jo? Protože pak začne rabování a stejně tě ti lidé, protože si to řeknou mezi sebou, tak tě přijdou a tady prostě tě vybijou, aby se dostali k vodě, nebo já nevím, jo, k něčemu. Jo, to začne fakt během takhle chvilky, protože těch lidí je hodně. Jo.
Jasný, že na těch vesnicích, na těch menších městech to půjde pomalejš. Přečtěte si přeci příručku pana Kratochvíla Ivana. Ne, tam on ti dá tu příručku, to je taková brožurka a tam máš všecko, prostě, co máš dělat v krizových situacích. Jo. Taková malá brožurka od Ivana Kratochvíla. Takže kluci, nevím, co od toho čekat, no. Jako furt se bavit tady o nějakých petláhvích a tohle, no. Jako Ukrajina prohrává, tam ten plán byl zmíněný, že už včera v parlamentu tím feťákem, tanečníkem a feťákem, a ještě to je fašista, pro mě, já to takhle řeknu, jak to je, jo. Zase, zatím si budu stát, že to je prostě feťák, tanečník a fašista. No. Slyšíme se ještě? Jo, jo, posloucháme, no tak... Už si to nahrává, Biska, no. Už si to nahrává, tak já si za tímhle budu stát, jo, za tímhle tím názorem, že Zelenský je takovýhle člověk. Mm-hmm. Je to zvolený herec, dosazený bůh ví kým, jo. Tam Nulendová, tohle to všechno víme od roku 2014, co se tam stalo, tohle to všechno pan Foltín teď si hlídá, jo, na té komunikaci, nebo to, co tam mají teď, jo. Já se k panu Foltínovi, až dohovoříš, tak já se k němu okrajově vyjádřím, protože jsem zjistil velice zajímavé informace. Já nebudu právě zdržovat, protože čas je neúprostnej. Zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím rodinu Svobodného rádia a Vladimír žije. Držme spolu a všechno vyjde tak, jak má. Dobrou noc. Dobrou noc, děkujeme za zavolání a zdravíme. Děkujeme, dobrou noc. Tak, Jirko, než se dostaneš ke slovu, tak já jsem včera převčírem procházel server EurActiv a tam jsem narazil na informace týkající se Foltína. Foltín je velice známý v byrokratických eurounijních kruzích. Má tam docela podle těch článků dost pevné vazby, takže on, Foltín, není jen tak neznámá figurka, on je docela dost hodně vlivná figurka. Akorát, že na té, řekněme, propojení s tím Bruselem. Jirko, chceš k tomu něco dodat, nebo mi tady zvoní ještě telefon? Ne, určitě klidně zvedni. Jo. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Libuše z Brna. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Jo, já vás jenom poprosím, paní Libuše, prosím vás, stáhněte si trošku rádio, máme ozvěnu. Úplně jsem to stáhla. Skvěle. Tak prosím vás, já k těm obavům velice stručně mám informace, že v Kanadě tady toto trvá už velice dlouho, platí. Mm-hmm. A zase, no, tam i ty krabice od mlíka se vracejí. A tak, jak jste říkal, že to přinechávají tak tam těm chudším, kteří to jako ošetřujou a vrací a mají z toho nějaký peníze. Ale já jsem hlavně chtěla říct, že jak jste říkali, že lidi se budou bouřit, že se to lidem nebude líbit. Mm-hmm. Já jsem z Brna. A já vám můžu říct, že se teda stydím za Brno po volbách, co bylo, jo, protože tady vyhrál ODS a Spol, jo, na celé čáře. Já jsem byla úlep, já jsem úplně mě mrazilo, když jsme to počítali. A řeknu vám, prostě jsou úplně zděšená a překvapená, že lidé vzdělaní, vysoce vzdělaní, hodní slušní lidé, mě řekli před volbama, pro Boha, a koho máme volit, když my nemůžeme opustit Evropskou unii, my jsme tak malí, když nás by převálcovali. A podívejte se, jak to teď vypadá, když už léky nejsou, doktoři předepisují a my je nemáme, ty léky a tak dále. A pán nás, a vy myslíte, že Evropská unie nám je dá, no musíme se na ně spolehnout, když oni nás ochrání před vším.
No, mě málem kliplo, chápete? Ale to jsou opravdu slušní vzdělaní lidi a oni takhle uvažují. A v Brně to teda dopadlo hrozně, hrozně, hrozně a říkám, stydím se za Brno. Já vás moc a moc zdravím, držím vám palce, jo, a jinak prosím vás, já se nevzrušuju, já se nebojím, že bude válka a že lidi budou tady rabovat, protože přečtěte si proroctví palmových listů. Já vám řeknu jenom to, co se mě na tom líbí nejvíc. V roce 26 se začne Evropská unie drobit. A v roce 27 už nebude Evropská unie. A já jsem prohlásila, že až nebude Evropská unie, tak budu tancovat do půlnoci. Tak jako tancovali Krymané, když je takzvaně osvobodili Rusové. Mějte se hezky, chci to trošku jako pozvednout, aby jsme neměli takový ty pochmurný myšlenky a pochmurný vize. Mějte se, držím vám palce, poslouchám vám vás pořád. Tak děkujeme moc krát. Naslyšenou. Tak, to byl příjemný telefonát. Jirko, teď dám slovo tobě a pak se vrhne na SMS. Příjemný telefonát, ano. Ano, ano. Já myslím, že nějakým způsobem se to rozhodně zvládne, zvládnout se dá, ledas co. A myslím si, že ten rozpad Evropské unie by byl docela logická cesta, bylo by to fajn, protože by aspoň se otevřela nějaká možnost suverénních států nějakým způsobem fungovat. Jo, takže asi takhle, jo, co se týká různých příruček a různých doporučení, tak já v podstatě jakoby nemám žádný, to si každý musí zvážit sám, jestli chce se vydat jakoby touhletou cestou teda samostatnosti, což je naprosto v pořádku, jo, na to má každý právo. Jo, těžko říct, protože jako samostatné jednotky sice budou žít, přežijou, ale budou sami. Jo, bude tam chybět ta společnost, bude tam chybět ten národ, bude tam chybět ten stát, každý na druhého by koukal jako na potenciálního zloděje a tak dále. Jo, to je takový jako hodně apokalyptický. Já jako doufám a věřím, že se nic takového jako nikdy nestane, že k tomu taky nedojde. Jo, že přece jenom nějakým způsobem se všechno narovná a všechno bude tak, jak má být. Já s tímhle s tím souhlasím a chtěl jsem na to taky zareagovat. Tady nepočítám ze situací, kdyby opravdu jsme si museli nějakým způsobem zajišťovat zásoby kvůli, řekněme, hrozícímu nebezpečí, který by bylo teď v tuhle chvíli nějak pevně daný, to určitě ne. Ani do budoucna, ani od toho příštího roku ten režim, který tady máme, tak určitě nedovolí, aby lidé museli vlastně přistupovat k takto drastickým záležitostem, protože by je to stálo politický hlavy, takže to oni nedovolí, oni to budou dávkovat postupně. Nicméně pravdou zůstává, že to dramatické zdražování prostě bude a nastane. A lidé si budou moc dovolit koupit toho ještě mnohem méně, než si mohli koupit tenhle ten rok. Já jsem slyšel na jaře komentáře, které vyzývaly k tomu, ať lidé letos v létě o dovolených hodně jezdí na dovolené do zahraničí, k moři, ať si to užijí, protože pro spoustu lidí to bude jejich poslední dovolená u moře v zahraničí, pak si nebudou moc od příštího roku finančně dovolit. A ono se to tak nějak blíží a naplňuje se to. Já tady, ale jak říkám, já tady vidím, protože ty reakce prostě budou, tak já tady vidím právě velkou možnost těch protestů lidí, nejenom u nás, zejména na západě od nás. Předpokládám Německo, Francie, že to tam bude vřít a
možná i další státy, takže uvidíme. Já bych byl jenom, jak jsem říkal, velice rád, kdyby se do té mobilizace těch lidí, kdyby se na to připravila ta politická opozice, ta skutečná politická opozice, a dala těm lidem najevo, že za ně bojuje na všech frontách, jak se říká. Takže, protože my jsme viděli za dob covidu, kdy to tady bylo úplně šílený, že ta politická opozice sice nějakým způsobem fungovala opozičně na, řekněme, té politické úrovni, parlamentní úrovni a dalších, ale že by se nějak zapojovala moc do těch akcí, do těch, řekněme, mobilizačních akcí mezi lidma, tak to tady chybělo. A myslím si, že i tohleto právě trošičku snížilo tu reputaci té opozice jako takový. Tak, jdeme na SMSky. On by člověk řekl, že usnul je na Vavřínech, ale bohužel jakoby žádný Vavříny ještě se nekonaly. Jo, to je ten problém, jo, že jo. Ještě jakoby nikdo nepřeskočil, ale už... Ale já mám pozitivní jako feedback, jo? Já mám pozitivní, řekněme, takový ne zprávy, ale já vím, že na té opozici se to v těch otázkách hodně mění. Jo? Takže prosím vás, nezatracujme opozici, nezatracujme ji. Já do té opozice úplně nepočítám Babiše, to, aby bylo jasno. A nezatracujme ji a já vím, že pro spoustu lidí se to může zdát už otravný nebo únavný, ale my teprve začínáme a uvidíme to příští rok. Tak, říkali, že vstupem do EU bude zajištěn mír v Evropě. Opak je pravdou. Pěkný pořad. Morava. Jirko, tak můžeš odpovědět na SMS? No, tak jako vstup do Evropské unie jak koho, že jo? Jak kdy. Jo? Vždycky je nějaký jakoby smysl toho vstupu pro tu danou zemi, pro to společenství. Protože jestli si společenství, nevím, 10 dobrých duší přizve do svého společenství jednoho nějakého masového vraha, no tak to společenství pak jako nedopadne úplně dobře. Jo? Tak takhle asi bych přirovnával Evropskou unii a její nějaký postup jako rozlížení se po nějakých nových členech, protože samozřejmě by to společenství pak se mohlo tragicky v podstatě zlikvidovat. Jo? Stejně tak jako nechápu do dneška, říkal jsem to před lety, bavili jsme se o tom, všichni mysleli, že to bude nějaká rychloválka. Já jsem teda pojmul podezření, že se to bude táhnout dlouho a očekávám, že bohužel se to bude táhnout ještě díl. Jo, teď už dneska, že jo, se bavíme o tom, že tam může být třeba kolem milionu obětí, jo. Což je poměrně dost lidí. Jo, a my zapomínáme se bavit o tom, že opravdu to jsou lidé. Jo, že opravdu milion lidí někde zemřelo. Pro co? Pro koho? Jo, a výsledek absolutně žádnej. Jo, a všechno tohle to se v podstatě jako propast stále rozšiřuje a prohlubuje. Jako jakýkoliv krok, byť toho pana poslance nebo europoslance Blahy, jo, vyzjistit třeba nějaký informace, která by se dalo jednat o nějaký míru, nebo jestli bude nějaký postup, nebo co se stane, jo, tak jako jsou přínosem, takže já to jako kvituju, jo, já to neberu, jestli vláda, opozice, mě to je jedno, ať si klidně letí Fiala sám do Kyjeva, ať si letí do Moskvy, ať si vyslechne, ať nějakým způsobem se k tomu postaví, ať jim třeba něco doporučí. Mně to je úplně jedno, kdo to udělá, ale aby to někdo udělal. A opravdu jako vidíme, že na to v uvozovkách ty koule má tady málo kdo. Jo. Když už mají tu moc, když už mají tu možnost, když už mají to renomé, tak proč využijou? To je moje otázka.
Tak Lipavský teďkon poslal do Moskvy novýho velvyslance do médií. To řekl tak, že i na těch, jak on to tam řekl, že musíme mít zástupce i na těch nepříjemných místech, protože ta diplomacie, já vůbec nechápu, jak tenhle ten člověk může hovořit o diplomacii, když oni popírají úplně všechno, co s diplomací souvisí. Jo, ale faktem je, že tam poslali do Moskvy Fialova vláda a Lipánek, že tam Lipavský, že tam, pardon, Lipavský, ne Lipánek, Lipavský, že tam teda poslali novýho velvyslance. No, půjdeme na další SMSku. Jo, ne, nepůjdeme. Ty jsi hovořil, že nejsou výsledky, ale Jirko, oni ty výsledky z toho konfliktu na Ukrajině jsou a jsou obrovský. Ty výsledky jsou takový, o kterých nám se ani nezdá. Ty výsledky mají pozitivní samozřejmě zejména zbrojařské firmy. A největšími vítězi této války jsou právě zbrojařské firmy ve Spojených státech amerických, to je úplně jasný, plus další. A já jenom bych k tomu chtěl říct, že on ten konflikt na té Ukrajině velice vyhovuje jak jedné, tak druhé straně, jak Američanům, tak Rusku. A protože obě dvě země na něm vydělávají. Když se podíváme na ekonomický výkon Ruska, tak ten raketově roste. Rusko si vlastně v průběhu toho konfliktu udělalo úplně nové obchodní vazby, úplně nové trasy obchodní a podobně. Jsou toho plné zahraniční noviny, i ty mainstreamové. Takže to není žádná konspirace nebo tajemství, takže Rusko na tom vydělalo a dále vydělávat bude, stejně tak jako Amerika, která teda, jak jsem říkal, minimálně v rámci toho zbrojního průmyslu na tom také vydělává. A to se nebavíme o těch zájmových skupinách, které si v podstatě za hubičku tu Ukrajinu rozporcovaly. Takže ono to výsledky má, ale bohužel ne pro nás. Jo? Nebo ono je to blbý říct, bohužel ne pro nás. Já by jsem z války nikdy na nikom netěžil, protože tam jsou lidský oběti, takže z morálního hlediska je mi to odporný, ale bohužel prostě taková ta situace tady je a já vidím to jako ty, že to, co prohlásil Zelenský a posléze teda komunikoval jak s Trumpem, tak se Scholzem a s dalšíma ten jeho takzvaný vítězný plán, kdy chtěl dostat ty rakety dlouhého do letů a že vlastně válka skončí říjen, listopad, prosinec maximálně, takže to se konat nebude a že to bude ještě pokračovat, že to bude pokračovat ještě další dobu. Tak, protože můžeme přetáhnout dnešní vysílání, tak Jirko, jestli tě to nebude zdržovat, tak já jdu na další SMSku. Zase já, dle palmových listů, bude jiné společenství národů. Budou si navzájem pomáhat. Tak jo, to je paní Libuše z Brna. Takže ještě jednou zdravím paní Libuši z Brna. A ono je to vidět na tom BRICSu, že tam si skutečně ty národy pomáhají a jsou, řekněme, na dobré cestě. Bohužel ten Západ je na cestě špatné, protože je řízen autokraticky, nikoliv demokraticky. Tak bych to asi shrnul. Tak, Jirko, co ty?
Rozhodně, já s tím souhlasím. Tam není, není co by. Není co by. Dobře. Není co by dodávat. Samozřejmě, že společenství musí jako fungovat v nějakým pozitivním smyslu, jinak se nejedná o společenství, nebo je to společenství, ale docela nesourodý, jak se říká. Jasně. No, hele, my nemáme už žádný další dotazy, takže budeme končit na čas, nebudeme přetahovat. Stihli jsme to úplně krásně. Jirko, já ti moc krát děkuju za dnešní vysílání, za dnešní pořad a já doufám, že se zase uslyšíme spolu v nějaké dohledné době zde na vlnách Svobodného rádia. Já myslím, že jo, že to nebude rozhodně problém. Chtěl bych ti poděkovat za čas a prostor a samozřejmě i Svobodnému rádiu a chtěl bych pozdravit všechny posluchače, kterými jsme se poměrně delší dobu neslyšeli. Já myslím, že to bude teď častější, takže mějte se hezky a krásný večer. Tak, Jirko, ty mi ještě zůstaň, prosím tě, na Skypeu, ještě se mi neodpojuj. Vážení a milí posluchači, mě nezbývá, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný zbytek dnešního večera a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Já se s vámi budu opět těšit na slyšenou ve středu při poslechu pravidelného zpravodajského pořadu Geopolitan. Mějte se hezky a pěknou dobrou noc.